To je můj nový dům, jsi úplně hluchej kokot. Kde teď bydlíš? Taky v Liberci, ty magore debilní? Ty vole, kámo, na co ty máš paměť? Ty myslíš, vole, na Jakea Paula Taylora? Jsi zase z Kladna, vole, pořád bydlíš v Kladnu, ty debile. No tak ne asi, kámo, Kladno nemá jeden dům, ty kriple vymrdaný. Má jeden dům, vole. Wow, vole, kundo skurvená, vole. Jsi retard, ty vole. Ty bys nemohl být daleko od Jágra, že? Ale já jsem ti to říkal, že je to můj soused. Já jsem ti říkal, že je to můj soused Jágra. A ty seš... Pořád mluvíš takhle, kámo, že se ho jebne, kámo. No, protože já jsem si teďka nandal heroin, takže to musím trošku ukázat, no. Musím se ukázat, jaký je předávkování heroinem, asi ne. To nefunguje, vole. Sraná elektrika, vole. A to je ten tvůj, ukaž ten tvůj nový baráček, vole. Ale teďko nemůžu, protože moje holka, která ti říkám, že Alžbětka, teďko... Čemu se tam směješ, vole? Pořád lepší... Tvoje holka, jo, vole. Ty vole, ty jsi kam úplný kokot. Pořád lepší chodit, vole, s pořádnou hezkou holkou, vole. Která ti, vole, zápasem, vole. Než takovým, než, vole, znám Riley Jair, vole, která má koronavirus, vole, jak tam dělá v tom pornu, vole. Jaký koronavirus? Co to meleš, kámo? Ty nevíš o tom koronavirusu, teď máte v Americe 620 000 nakažených, ty krávo. Ty vole. A ty máš taky ten koronavirus, vole, o tom já ani nemluvím. Ty máš normálně jako imaginární, vole, přítelkyně, jo? Prosím? Ne, mám. Normálně ducha nějakýho, vole. Mám Alžbětku, ty kundo, vole. Alžbětku, no, vole. Mám Alžbětku, ty zmrde, vole, skurvený. Normálně. Ty seš, kámo, ty náhle, Jean Mariano, skurvený píčus. Takhle ti budu říkat, jo? Jean Mariano, skurvený píčus. No, tak mě prosím tě říkej, ty vole. Pak až, vole, tě někdy potkám, ty vole, tak to bude plesk, vole, a ty poletíš, vole. Ty jo, ty mě potkáš, ty si myslíš, že mě... Ale kamaráde, ty jestli mě potkáš, vole, dám ti hajky na hlavu takovýmu do toho tvýho nosánku, vole. Jaký hajky, ty vole, měříš půl metru, ty vole. Půl metru plus 2 metry je kolik? 250, to znamená, že se ti dotknu, vole, břichem jsem na tvým, vole, hlavu, vole. No, skurvená. No, žiješ v nějakém imaginárním světě, kde si myslíš, že jsi nějaký obr, ty vole, máš holku a barák, chápeš to? No a kde? Teďka jsem podle tebe pod mostem, vole. Ty jsi, vole, v kabince, vole, v nějaký elektronický... No, já si myslím, že jsi mám ti v ložnici. Drž hubu, ty zmrde. Říkám ti, že jsi v elektronické kabince, do který ti přivázal Jacques Paul, který má koronavirus, ty vzal ten koronavirus chytl a on nechce být zase nakažený, tak jej dal do té elektronické kabinky. Ty hovado, vole, ve kterých sedíš už rok. Ukáž tvojí elektronickou, no tam máš žvík, tam máš hezký balkon. Dívej, tam můžeš ven, vole. Tady mám na nepříště, jít ven. Dáš tam z green screen prostě. Jaký green screen, ty pičo? No tak to je green screen. Fuj, kámo, ten green screen pěkně, vole, pěkný fake, ten green screen. Jo. No máš... Ani se líbí ta tvá ložnica, mamky. Ty vole, tady mám dokonce 2 postele, vole, čum na to. Ještě no, pro koho, vole? Další no, pacient? Kde je druhý pacient? Ach jo, ty vole. Kamo, ty to prostě nepochopíš, že bydlím prostě s mojí holkou. A já jsem o mý holce jsem vděčnej, ne jak ty, vole, který, vole, jebe si každý den. Já si sice jebu každý den, ale aspoň jebu s holkou, ne, vole, takovej ty děvkař, vole, který si tam jebe, vole, s Riley J, vole, zmrde. Riley Reid, ty čuráku, aspoň říkej pravý jménem, ty kokote, vole. Riley J, vole, skurvená pičo, vole. Nekecám, není to pičo, vole, nějaká Alžbětka imaginární, která ani neexistuje. Drž hubu, aspoň mám hezkou holku, vole, která nedělá v porno branži. Jo, porno branži. Hele, za 15 sekund se ten livestream vypne, takže, vole, táhni do hajzlu. Ach jo, tak já tě ještě pozdravím, ahoj, Jean Mariano, skurvený zmrt. Větvička, skurvený malý čurák, což je v imaginárním světě. Myslíš si to? Běž, vole, běž za Alžbětkou. Myslíš si to? Aha, vole, směj se tam jak hovado.